na bok. Počkej, já ho nevyhodil do toho humusu. Musíš na bok. Na bok jí pořád. Prosím, to tak to. Ako bych já se bouchu do prdele. Ako bych mě bojí do prdele. Ne. Jo. Ano. Můžeš? Počíš? Jo. Ale maličký ovoci. Tak jako co to nebude velký finish. Pojď, nesej. Všichni to, ne, já mám za to bundu. Hej, ty víš jak padat, já to nevím.